Protože ke všem asijským městům patří tržnice a my máme nejradši ty elektronické a ukazovali jsme vám dva komputershopy z Hongkongu, tak v tomhle vlogu se podíváme na, nevím, tomu se nedá říct ani komputershop, je to prostě tržnice, kde by měla být elektronika. Když jsem to nebyl právě, když jsme přijeli, tak uvidíme, jak to tady bude vypadat.